Dnešní díl bude trošičku odlišný od těch ostatních, protože si vlastně nebudeme povídat o žádném vrahu, ale budeme si povídat o Josefu Koudelovi, který v 30. a 40. letech 20. století byl považován za jednoho z nejúspěšnějších kasařů. Takže dnes to bude klidně i pro někoho, kdo má slabší povahu a moc nezvládá nechutné popisy vražd a různých zranění, protože dnes opravdu nic takového nebude. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Josef Koudela, tedy přezdívaný Nezmar, byl jedním z nejznámějších kasařů, jak jsem říkala, těch 30. 40. let 20. století, kdy mimochodem v té době bylo kasař skoro povoláním, protože ti lidé byli nejenom zruční, ale prakticky si takhle vydělávali na živobytí a nedělali nic jiného. Josef Koudela se narodil 1. dubna na apríla v roce 1896 v Praze a celý život víceméně působil v Praze a v okolí Prahy. Vyučil se zámečníkem či nástrojářem, což je zase něco, co se v té době dělávalo dosti často, že ze zámečníků se stávali kasaři. Dává to samozřejmě smysl, protože získáte schopnosti a znalosti, které poté můžete využít ne úplně legálním způsobem pro vykrádání kas. Nářadí, které používal, si sám vyráběl. A také jsem četla, že měl poměrně velkou zálibu ve střelných zbraních a vždy při každé vykrádačce měl minimálně jednu u sebe. Takže Josef Koudela vychodil školu, vyučil se zámečníkem a asi se mu úplně nechtělo jít někam do práce, do zaměstnání a vydělávat si jako oficiálně zámečník. Říká se o něm, že byl poměrně cílevědomý a že už dříve si tak nějak jakoby říkal, že by si rád vydělal hodně peněz, aspoň ten milionek. V té době byla vizáž skoro všechno, takže on, aby mohl mít určité společenské postavení, aby mohl chodit pěkně oblečený, aby mohl utrácet za ženy, mimochodem velmi často, tak musel mít hotovost. A jednodušší, než si ji poctivě vydělávat, bohužel, a rychlejší je právě vykrádat kasy. Když jste na to dostatečně zkušení a dostatečně schopní, tak on se právě touhletou drahou vydal a to poměrně dost brzy. Již v 15, 16 letech začal drobnými krádežemi. A taky je potřeba zmínit a bude se to tahat celou tou kauzou Josefa Koudela, že přesto, že byl považován za velmi schopného kasaře, mnohokrát byl uvězněn. A i přesto, že to byl tedy recidivista, který dělal ty stejné věci pokaždé, co ho pustili z vězení, tak pokračoval v tom dál a nikdo ho nezastavil na dostatečně dlouhou dobu. Vždycky si odseděl nějaké období, potom ho pustili, zase se k tomu vrátil, zase ho chytili, zase se k tomu vrátil a tak dále. Taková zajímavá otázka, která mě napadla, když jsem si pročítala ten jeho životopis a tu jeho kriminální činnost a právě spojení s tím, že dost často ho policie či četníci chytili a uvěznili. A mě napadlo, jestli opravdu ho můžeme považovat za jednoho z nejúspěšnějších kasařů, když ho tak často chytili a byl za to trestán. Na druhou stranu, když sečteme celkové částky, které byl schopen ukrást, a to ani nevíme přesně, kolik toho bylo, protože ne úplně všechny loupeže tak byly nahlášeny, tak to vychází na asi 400 tisíc korun československých, což i v našich korunách, při našich platech je dost peněz. Takže v tomhletom asi velmi úspěšný byl. Na druhou stranu nebyl dost tak úplně úspěšný, aby ho nechytili. Takže těžko říct. Nicméně, jak jsem zmínila, těch vloupání do trezoru, těch loupeží bylo hrozně moc během celého jeho života. Takže rozhodně nebudeme povídat o každé a jednotlivé vloupačce. Ten způsob,
který používal a postup toho vloupání a ukradení těch peněz z těch různých kas a pokladen a trezorů, tak byl určitým způsobem stejný, což dává smysl. Když se naučíte nějaký způsob, který funguje, tak proč ho pořád neopakovat dál, dokud vám pořád funguje. Což je sice dobré pro toho lupiče, ale také je to dobré pro policii. A zrovna případ Josefa Koudela a podobných takových kasařů, tak pomohlo i policii, protože díky tomu vyvinul nový způsob, jak identifikovat určitého pachatele. K tomu se taky ale dostaneme později. Začneme trošičku chronologicky, to znamená takové ty větší, důležitější loupeže, které Koudela zvládl, i když byl za ně odsouzen následně. Už v 16 letech byl Koudela poprvé odsouzen a odseděl si 2 roky vězení v roce 1915. Samozřejmě, že ho to nijak nezastavilo, jak jsem zmínila, jakmile byl venku, vzal si zase svoje nářadí a pokračoval dál. Po sérii různých loupeží, jedna taková poměrně výrazná, se stala v roce 1924, kdy se svým komplicem, protože v té době dost kasařů spolupracovalo, a ačkoliv drtivá většina loupeží, které Koudela udělal, byla jen on sám, v tomto případě spolupracoval i s dalšími, například s Františkem Posnarem, který byl další z takových místních výlupků a místních kasařů, takže si navzájem pomáhali. Díky tomu 12. dubna v roce 1924 byli schopni dostat se do trezoru karlínské firmy Blecha. Z tohoto trezoru ukradli peníze, jako hotovost, šeky i spořicí knížky a podobné cenné dokumenty v celkové hodnotě přes 100 000 československých korun. Opět obrovská částka. Na místě činu nezanechával otisky prstů nebo něco, co by i hned policii dovedlo k jeho dveřím. Nicméně netrvalo zas tak moc dlouho a policie Josefa Koudela chytla. A to takovým trošičku zajímavým způsobem. Koudelovou slabou stránkou byly ženy. Byť byl později ženat, tak si udržoval poměrně velké množství milenek a upřímně zdržoval se spíše u svých milenek než u své manželky. V tomto případě se mu právě to, že udržoval určitý vztah, úplně nevyplatilo, protože jistá Božena Šťastná, mimochodem sama vdaná za svého manžela Šťastného, kteří bydleli v Praze a stýkali se s Koudelou, asi vypadá, že spíše paní Božena se stýkala, tak tato žena jednoho dne přišla do místního hostince, objednala si láhev vína a vytáhla z šátku 125 20-korunových mincí, které byly v celkové hodnotě 2,5 tisíce korun československých, opět spousta peněz, a požádala majitele toho hostince, zdali by jí to nerozměnil, respektive nevyměnil za větší hodnotu peněz, takže z těch 20 korun třeba na 100 korunové nebo 200 korunové, aby se s tím prostě nemusela táhnout, předpokládám. No takových 125 20 korun není úplně asi lehkých. Tohle to stačilo k tomu, aby se hostinský nad tím zamyslel, že je to trošku podezřelé, normální lidi nenosí tolik peněz u sebe a hlavně i tak zvláštně v takových malých mincích. Informoval tedy policii, oznámil jim tuhletu celou skutečnost a policie šla vyslechnout paní Boženu a jejího manžela. Velice rychle zjistili, že Koudela pravidelně navštěvoval jejich domov, tím pádem opět nebyl to pro ně žádný nový člověk, byl už mnohokrát předtím trestán, odsouzen, měli jeho fotografie, takže věděli, že jo, takže zase máme tady nějaký případ od Koudela. Problém ovšem byl, že Koudela nebyl jen tak k zastižení. Ale policie měla štěstí, 24. května v roce 1924 Koudelu zatkla, vyslýchala a také odsoudila. Koudela dostal 4 roky těžkého žaláře, jeho komplic František Posnar dostal 2 roky odnětí svobody a Božena Šťastná, jakožto další komplic, dostala za takzvané podílnictví 4 měsíce. Během zadržení u Josefa policie zadržela spoustu náčiní na vykrádání trezorů, také střelné zbraně, což, jak jsem uváděla už na začátku, to byl poměrně dost velký problém. Koudela tedy opět sedí ve vězení. V roce 1927, ještě před uplynutím těch 4 let, co dostal, byl propuštěn s největší pravděpodobností asi za dobré chování.
A upřímně, recidivista, aby ho pustili za dobré chování, no nevím. Samozřejmě, že první co, šel pokračovat opět v tom, co dělal předtím. Neměl důvod přestávat. Peníze potřeboval stále, takže pokračoval dále v různých loupačkách. Říká se, že Koudela na tom byl tak dobře, že měl na svém kontě 1 000 000 korun československých, takže ten jeho milionek se mu vyplnil. Také, že údajně vlastnil i vilu v Praze, takže se rozhodně neměl špatně. Ale mít manželku, mít peníze a mít vilu, už na sebe upozorňujete trošku moc. Policie sledovala jeho manželku a to, kde se pohybuje, a díky tomu v roce 1933 znovu Koudelu zadržela, znovu odsoudila a jeho trest tentokrát jakožto recidivistu, a samozřejmě hlavně protože u něj zase objevily střelné zbraně, zněl 7 let ve vězení ve Valdicích se zvýšeným dohledem. Jedno pozitivní, co z toho ale já vidím, je i fakt, jak se díky těmto kasařům vylepšovaly metody policie. Například metoda, která je čistě česká, takže něco, na co můžeme být opravdu pyšní, která se jmenuje mechanoskopie, vyvinul ji právě český četník Ladislav Havlíček a jedná se o metodu zjišťování a jakoby profilování určitého kriminálníka na základě nástrojů a způsobu, jak ty nástroje při jednotlivých akcích používá. A mimochodem kořeny této mechanoskopie se používají v kriminální praxi dodnes pod názvem Tool Marks Examination, což by se dalo volně přeložit jako vyhodnocení stop, které zanechaly nástroje. A právě i mechanoskopie, která byla vyvinuta četníkem Havlíčkem, pomohla dostat Josefa. Protože byť nezanechával fyzické stopy, jako jsou otisky prstů, ty postupy, které používal, byly pokaždé stejné. Do trezoru se dostával zepředu, snažil se dostat samozřejmě do zámku. Navrtal do toho vnějšího pláště díru, poté roztáhl, něco jako když otevíráte plechovku nebo otevíráte konzervu, roztáhl tu vrchní vrstvu mezi tím vnějším pláštěm či pancířem a tou vnitřní částí, tak byl popel, ten vysypal, poté vypáčil dvířka a samozřejmě odnesl veškerý obsah. Koudela byl znovu propuštěn na jaře v roce 1940. Bylo to rok po obsazení Československa, tedy momentálně jsme v protektorátu Čech a Moravy pod německou nadvládou. Koudela, nepřekvapuje vás to, nepřestal s loupením i přesto, že své rodině, ke které se tedy během toho roku 1940 úspěšně vrátil na chvíli, slíbil jim, že už ho nikdy v noci neuvidí loupit. Což je taková docela kouzelná fráze, protože co udělal, bylo, že v prosinci v roce 1940 během poledne, takže ne v noci, se rozhodl znovu loupit. Můžu říct, že jsem docela překvapená, že se rozhodl jít za bílého světla, ale aspoň vidět, jak moc si věřil, že ho jen tak někdo nechytí. Vybral si na Starém městě v Praze, v ulici Dlouhá, jeden podnik a tam se rozhodl vykrást trezor. Práce se mu zdařila, nicméně těsně poté, co se snažil utéct z místa, si ho všiml policista. A začala honička. Běhali chvíli, opravdu jak v nějakém hollywoodském filmu, po střechách na Starém městě, protože v prosinci byl napaden sníh na střechách, tak Koudelovi to, předpokládám, hodně klouzalo a policisté ho nakonec dostali. Vzhledem k tomu, že opět, budu se opakovat, je to recidivista, udělal to stejné už asi tak po 150krát a hlavně u něj znovu našli střelnou zbraň, což byl takový až skoro největší problém, byl odsouzen k 18 měsícům, což se nezdá jako dlouhá doba, ale k nuceným pracím v pracovním a koncentračním táboře Lety u Písku. Německé justiční orgány se rozhodly, že to podobné recidivisty, oni jim říkali asociály, tak po uplynutí toho původního rozsudku, v případě Koudela je to těch 18 měsíců, tak tito nenapravitelní lidé budou přesunuti do takzvané preventivní vazby, která mohla být prakticky do nekonečna a většinou to bylo v různých koncentračních táborech.
Tohle to mě zaujalo a schválně jsem si zkusila malinko o to něco najít. A je to opravdu vládní nařízení z 9. března v roce 1942, které má potlačovat kriminální činnost a zločinnost. A opravdu je namířeno, kromě jiných tedy, na zločince, kteří jsou podle nich nenapravitelní, takže jakoby recidivisté. Mimochodem, tento protektorátní zákon byl prakticky kopií stejnojmenného říšsko-německého výnosu, který vymyslel a sepsal už v roce 1937 Himmler. U nás mohla být tahle ta takzvaná policejní preventivní vazba uvalena buď kriminální ústřednou v Praze, anebo oddělením policie v Brně. A ty místa, ze kterých si mohli vybírat, samozřejmě oficiálně to nebyly koncentrační tábory, oficiálně to byly donucovací pracovny a měli jsme jich tu hned několik. Mohlo to být v Praze v Ruzyni, v Pardubicích, v Brně na pobočce v Olšivci, také to byly ty bývalé kárné pracovní tábory právě v Letech u Písku či v Hodonině v Kunštátu. A nejhorší možná varianta, která ovšem byla jakoby možností, byl koncentrační tábor v Osvětimi. Dokážete si představit, že kdokoliv, koho se to potenciálně týkalo, nebyl úplně nadšený a to stejné platilo i pro Koudelu. Ten se podle všeho tuhle tu informaci dozvěděl víceméně náhodou, když uklízel v kancelářích soudu, což bylo součástí jeho trestu, a dozvěděl se, že by mohl být potenciálně přesunut a Bůh ví kam, při nejhorším opravdu do Osvětimi, což se mu moc nelíbilo, takže se rozhodl, že se pokusí utéct z vazby. A to se mu i povedlo. Někde jsem četla, že to bylo probouráním zdi své cely. Nevím, možná jsem příliš taková pesimistická, ale nejsem si úplně jistá, jestli by to bylo až tak jednoduché. Na druhou stranu, kasaři byli poměrně dost známí tím, že byli schopni se do těch míst, kde kradli, probourávat, takže možná se proboural svou celou, možná prostě jenom využil situace a utekl z vazby neznámo kam. S největší pravděpodobností k nějaké ze svých milenek. Ve své kriminální činnosti, a to nás opět nepřekvapí, neustal. Pokračoval dál, ale tentokrát si trošičku rozšířil pole působnosti. A kromě klasických trezorů, buďme úplně upřímní, lidi za protektorátu za stolik peněz neměli v těch trezorech, tak se rozhodl jít po něčem, čeho bylo teoreticky málo, ale bylo a lidé byli ochotní za to poměrně dost zaplatit, pokud na to peníze měli. A to bylo nedostatkové zboží, jako jsou potraviny. Začal se tedy zaměřovat na obchody s potravinami a na různé konzumy, že během těch 40. let dělal do potravin. Ty samozřejmě kradl pro vlastní potřebu, ale hlavně, aby s nimi potom mohl dále obchodovat a získat z nich další peníze. Možná si říkáte, jak je možné, že se mu podařilo tolikrát utéct. Co ta policie dělala? Jak to, že mu nebyla pořádně v patách? Ona mu v patách byla, ale Nezmar, neboli tedy Josef Koudela, byl velmi chytrý chlapík. Za peníze, a že jich měl poměrně dost, které ukradl, si mohl dovolit, a tohle je jeden z důvodů, proč jsem si tuto kauzu vůbec vybrala, protože to mě zaujalo, byl schopen si zaplatit a nechat udělat plastiku obličeje. Samozřejmě to nebude něco jako v dnešní době, ale byla dostatečně výrazná na tu dobu, že změnil své základní rysy obličeje natolik, aby ho lidé tak jednoduše na ulici nepoznávali, včetně policie. A poměrně dost dlouhou dobu se mu to podařilo. Když jsem viděla ty fotografie, které porovnávají, jak jeho obličej vypadal, dejme tomu někdy na začátku, opravdu ten rozdíl je poměrně dost velký. Mimo to, že si nechal změnit tvar nosu, si také nechal udělat speciální umělý chrup, který nosil na svém chrupu, a tím ho změnil tvar i své brady, takže i když jsou tam ty fotky z profilu, tak je opravdu vidět ten veliký rozdíl. Navíc začal nosit brýle a nechal si narůst knír. Nějakou dobu se mu tímto způsobem dařilo z toho hledáčku policie lehce zmizet. Samozřejmě kradl dál, samozřejmě, že policie ho v hledáčku měla, věděla, že to dělá on, ale protože měli staré fotky, tak ho nemohli tak jednoduše identifikovat. Kombinace udání a samozřejmě i dobré práce policie, tak vyšetřovatel spolu s kreslířem zjistili, že si opravdu Koudela nechal udělat tu plastickou operaci a tím, že ho někdo píchnul,
z toho podsvětí a dal jim, dejme tomu, popis, jak by teď měl asi vypadat, včetně těch brýlí a toho kníra. Spolu s kreslířem byli schopni udělat jeho novou podobiznu a tu pozdíleli s ostatními policisty. Díky tomu ho byla policie schopna, jeden z četníků ho víceméně náhodou potkal na ulici v Praze a díky tomu ho byli schopni znovu chytit. A to bylo jeho úplně poslední zadržení. Policisté ho tedy vypátrali díky tomu typu, sledovali ho chvíli a jednoho dne ráno, když vycházel z bytu své milenky, tak byl šokovaný, protože se na něj sesypalo 8 policistů se střelnými zbraněmi v ruce, kteří ho zadrželi, bez větších problémů ho zadrželi a začal výslech, jako obvykle. Myslím, že už to muselo být pro něj celkem rutina. Bylo řečeno, že Koudela byl opravdu velmi naštvaný, že jeho plán, který musel být mimochodem docela drahý, nevyšel, že jeho plastické operace a ty zuby a všechno, co pro to udělal, stejně nepomohly a stejně ho znovu chytili. Ale nezapíral, přiznal se k loupežím. Možná byl na ně, bych řekla, i dost pyšný na jednu stranu, takže se přiznal podle jeho vyjádření ke všem a to dělalo asi 100 různých loupeží. Tolik neměla policie dokonce ani hlášeno. Policie měla v jeho spisu kolem 80 loupeží, takže se přiznali ještě k více, než vůbec měli ohlášeno. Spolu tedy se stopami, které byly nalezeny na místech činu, s jeho samozřejmě doznáním a taky protože měl u sebe opět střelnou zbraň. Byl to recidivista, jak jsem zmiňovala už mnohokrát. Tentokrát to Koudelovi nevyjde až tak lacino. Uvězněn byl ve věznici na Pankráci a 14. dubna v roce 1945 byl mimořádným soudem odsouzen k trestu smrti. Jakožto nebezpečný recidivista a buďme upřímní hlavně za tu zbraň, protože Němci, to byl velký problém, když vás chytili se střelenou zbraní, takže to se mu stalo osudným. O 5 dní později soud dostal jeho žádost o milost, kde se zapřísahal, že po odpíkání jakéhokoliv trestu, že už nikdy nic neudělá a že bude žít řádným životem a podobně. Vzhledem k jeho předchozímu životu a všem vloupačkám, které provedl, tak mu to samozřejmě nikdo nevěřil a žádost o milost byla zamítnuta. Koudela tedy čekal na trest smrti gilotinou v té době. Můžeme to nazvat osud, náhoda či anděl strážný. Jenom pár dní poté, co byl odsouzen a vypadalo to, že už se blíží termín jeho popravy, propuklo pražské povstání. 5. května roce 1945 povstali Pražané a v součástí tohoto povstání bylo i otevření bran věznice na Pankráci, velký odboj a vzpoura vězňů, kdy němečtí dozorci s tím nechtěli mít nic moc společného a narychlo utekli z vězení pryč, nechali tam vězně být, včetně 55 vězňů, kteří seděli v celách smrti. A tady příběh Josefa Koudely bohužel končí. Nikdo už o něm nikdy neslyšel. Někde jsem četla, že co byli schopni třeba historikové zjistit, tak někdy po roce 1945 se věnoval dále kriminální činnosti. Někde jsem dokonce četla, že i chvíli pracoval, nicméně tomu moc úplně nevěřím, spíš bych se přiklánila k té kriminální činnosti. Přežil válku, ale poté stopy končí. Nikdo neví, co se s ním stalo po roce 1945, 1946. Takže po válce o něm nikdo neslyšel, nemáme žádné zprávy o tom, jak vlastně jeden z nejznámějších kasařů u nás dopadl. Takže to není úplně takový jako hezký konec, nevíme přesně, jak to s ním dopadlo. S největší pravděpodobností zemřel poměrně star, bych řekla, v požehnaném věku, kde ji celý život zasvětil krádežím a okrádáním lidí. Takže tohle je vše, co jsem měla pro vás připraveno o jednom z nejznámějších českých kasařů jménem Josef Koudela. Já doufám, že se vám dnešní kauza líbila, i přesto, že to nebyl typický pachatel, kterého máme ve vražedné mysli. Nebyl to tady vrah, byl to zloděj, ale myslím si, že byl dostatečně zajímavý. Já mám ráda starší případy, protože jsou takové hodně specifické. Byť je trošku těžší zjistit,
pravdu, jestli to, co je volně přístupné na internetu, je opravdu pravda či nikoliv. A hlavně tahle ta specifická kauza mě zaujala hlavně těmi plastikami, protože si myslím, že to není něco úplně tak jako standardního, co by dělal každý. A samozřejmě i to, že tedy Koudela a jiní kasaři té doby dopomohli k dalšímu způsobu kriminální praxe, kde může policie naopak zase vytěžit za pomocí teda mechanoskopie. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, nezapomeňte mu dát like a pokud ještě nejste pravidelnými odběrateli, líbí se vám má videa, chtěli byste podpořit můj kanál, budu moc ráda, když se stanete pravidelnými odběrateli, stačí kliknout na malé červené tlačítko pod videem, nic vás to nestojí a mě to potěší. Já se na vás budu těšit u dalšího videa příští týden, mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!